Ahoj, přeju vám krásný den a vítám vás u nového videa, u nového vlogu a zkusím zase takhle nazbírat nějaké záběry a společně se s vámi podělit o to, co takhle teď dělám, co tvořím a vlastně jak jsem na tom třeba s kolekcí. Momentálně mám dneska sobotu, už jsem sestříhala vlastně vlog, který jste koukali v minulém týdnu. Sestříhala jsem i videonávod, mám to teď nahrané na YouTube a uvidíme, kdy to všechno vydám. Nějak to ještě nemám rozmyšlený a nemám taky žádné extra plány, takže budu točit to, co je prostě zajímavé, aby z toho něco bylo, aby jste si to třeba mohli trošičku užít. Tak ať se vám to líbí. Tak já mám dneska neděli, možná v pozadí ti slyšíte trošičku tisknu 3D tiskárnu, mám tam na ní teď hozený tisk a já jsem si teď právě připravila pro děti různé úkoly, které budeme teď tak jako dělat tenhle týden, takže to jdu teď všechno nastříhat, zalaminovat, ať to mám nachystaný a pak mě čeká zabalit balíčky. Mám tam teď, myslím, dvě objednávky, které čekají na zabalení, takže ty musím zabalit. Plus už mám nachystané objednávky, co si pro ně osobně jakoby přijdou, takže to teď bych tak nějak chtěla udělat a pak musím ještě vyžehlit prádlo, takže tak nějak jako postupně budu prostě na všem pracovat. Ať to mám hotový, i když je dneska neděle, člověk by měl trošku odpočívat, tak já odpočnu si i u tohohle. Mám tam nahoře puštěné na televizi Peče celé Slovensko, sleduju to tak nějak jako po očku, ne nějak pravidelně, ale právě mi to napadlo, že bych to mohla pustit. A pak budu čekat na biatlon, protože my takhle jako koukáme, fandíme, takže jsem zvědavá, jak to dopadne. Včera nám cinkla medaile, tak jsem zvědavá, jestli cinkne třeba i dnes ve štafetě žen, tak třeba to tak jako klapne u chlapů, možná taky v stíhačce uvidíme, jak to bude, jak to dopadne. Já se na to ráda koukám, vezmu se asi k tomu drátkování, vydělám toho zvoneček, no ale teď se jdu teda pustit do toho laminování a stříhání. Tak ráda bych vám ukázala, co jsem teda pro děti nachystala, co takhle v týdnu budeme dělat. Takže je tady úkol, co kam patří. Funguje to na principu tady téhle čtverečkované stěž. Vidím, že tady mám někde zelaminový vlas, výborně. A je to jednoduchý, dítě se na to podívá a vlastně vidí, že tady je Marie, Josef a krabička. Takže hledá tady v tomhle kartičku s Marií, s Josefem a s krabičkou. Tady je třeba konkrétně jo, Marie, Josef, jsou tady teda, jsou tady tři králové s krabičkou, nesou ty tři dary, takže ti budou potom patřit tady do spodního okýnka. Takže je to takový na pozornost, na to, aby si uvědomili, co kam patří vůbec orientace v sítí. Rozhodně to nejsou úkoly, které budu dávat našim maloškům, naopak bude to spíše pro naše velkáče. Tak potom tady mám hru Já mám, kdo má. Je to hra na principu toho, že dětem rozdáte kartičky, je tam těch kartiček 24, samozřejmě můžete si jich vyrobit podle svého počtu, tady ty konkrétně mám stažený. A funguje to tak, že dítě řekne, já mám andílka, kdo má dáreček a hledá se dítě, které v ruce nahoře má nakreslený dáreček a ono zase řekne, já mám dáreček, kdo má věnec například. A takhle se to dělá, dokud se neuzavře vlastně celý kruh, je to takhle vymyšlený. Je to moc fajn hra a děti musí dávat pozor, kdo co říká, musí říkat tu větu danou. Je to za mě hrozně super, musí poznat i ty obrázky a kolikrát procházíme jenom obrázky, pojmenováváme. Nehrajeme to třeba jako hru, prostě necháváme to
klasicky, tak aby pojmenovali, vytleskali, můžou najít první hlásku, kolik slabik, jo, a jakou barvu to má a tak dále. Má to strašně moc využití. Tak, potom tady mám takovou hru, která se skládá z těchto proužků. Na těch proužcích jsou samozřejmě různé věci. Teď se mi to nechce zaostřit. Jsou tam, je tam třeba stromeček, betlem, svíčka, věnec, dárečky, skořice. Nejprve samozřejmě děti musí vědět, jak se co jmenuje. Položí si takhle jednu kartičku, no a podle ní se pak snaží tady v těchhle malých kartičkách sestavit tu stejnou řadu, kterou tam mají. Samozřejmě dá se to hrát případně i jako pexeso, když si to uděláte dvakrát, nemusí to mít jenom konkrétně jako tu danou hru. No a potom tady mám hromadu pucle, je to pucle betléma, je stejný, tohle už se mi tam nechtělo vlíst, tady ty tři největší dílky, tak je mám bokem. Tohle je pucle rozstříhané nošikmo a tohle je pucle pro naše maloše, kteří neumějí poskládat tu hromadu různých dílků, takže tyhle na kříž, ty mám pro předškoláky, tyhle jsou pro malinké, případně budeme pracovat ve skupinách, aby si ty kartičky prostě zapamatovali, aby se to dobře naučili. Kromě toho tady mám vánoční příběh, budeme ho číst, přečteme si ho se mnou, pak ho budou zkoušet děti číst, pamatovat ty obrázky, já budu číst, oni vždycky doplní obrázek, když budeme mít chvilku ráno, když nás nebude tolik, když budu mít čas na takovou tu individuální práci. Pak tady mám takovou kartičku s vánočními zvyky a symboly, protože si budeme říkat, co k Vánocům patří, budeme to všechno pojmenovávat, co se k tomu pojí, jo. Budem si o tom říkat, třeba krajní jablíčka už dělali s kolegyní, ale i tak si to všechno zopakujem. No a pak tady mám na ráno ještě nějaký úkol najít 5 rozdílů v betlému, to je vlastně ten betlemský obrázek, který oni budou pak skládat. No a potom tady mám řadu, co do řady nepatří, to nám s malinkýma ještě nejde, moc to nevidí tady ty rozdílné obrázky, takže to budu kreslit, je to zalaminovaný. Píšem na to normálně fixem a smazat se to dá krásně buď vodou, nebo co máme vylehčené ubrousky, takže to využívám opravdu hodně. No a krom toho jsem si pro ně nachystala taky nějaký pracovní list, mám tady jeden pro menší děti, ale budu ho dělat i školáci, protože grafomotoriky není nikdy dost, budou dělat tu čáru toho, jak letěla kometa, budou to obtahovat, takže nějaké držení tušky, to, jak se trefí do té čáry a tak dále. Potom výjimečně jim vytisknu i barevný list, normálně z barev netisknu, ale chci vědět, jestli malinci dokážou spojit ty barvy vzájemně k těm daným věcem. No a pro školáky a šikovnější, kteří krásně počítají, tady mám, kolik tady máme věcí na obrázku, takže spočítají, kolik hvězdiček, můžou zapsat číslem, tečkou, čárkou, nechávám je, aby si vybrali, můžou používat různé barvy a tak dále. No a potom toto je ale pro školáky, opravdu malinci mi to nezvládnou, cesta k betlému. No a takhle já už to mám hotový, mám to všechno takhle ve složce, kterou si sebou prostě zítra vezmu a budu to postupně v průběhu týdne vytahovat, budem to různě plnit, budu si k tomu volat různé děti a tak budem se toho prostě střídat a společně to takhle všechno projde. Jsou Vánoce, nebudu je zase nějak jako tlačit, nutit a jako mákat celou dobu, budeme se prostě těšit na Vánoce, užívám si to, budeme péct ty perníčky, dělat línecky, takže budeme se spíše tak těšit, než že bych je vyložně zapřahovala, aby dělali tohle a tohle, ale to já se nesnažím jako do práce, já ty děti nikdy nenutím, ale myslím tím, že bych chtěla, aby měli volnější čas, aby měli volnější čas zahrát si se starými hračkami, protože dostanou nový, něco obměníme a tak dále. Tak bych chtěla, aby se prostě to těšení na Vánoce užili prostě s námi, budeme hodně zpívat koledy, budeme se bavit do těch zvící, budeme se zkoušet a právě s nimi takhle jako projdem to, co prostě k tomu patří, takže na to já se hrozně těším. Tak, já jsem akorát zapalila dva paličky, jeden mám tady v takové krabici a jeden je takový menší, vlastně jsou to krabičky, které budou odesílány příští týden, no a ještě k ním pak přibalím ty tiskátka, protože to jsem minulý týden už nestihla, tak ještě tady dotiskáváme právě ty vykrajovatky, jak jsem říkala, a budeme posílat bratrance a sestřenici od Franty.
tak ať mají takovou nějakou jako radost teďkom, tak to ještě teďkom musím dotisknout a zabalit a nachystat taky, ať to tam nějak jakoby odneseme společně dohromady. No a my jdem teďkom si dát oběd, je teda už 1 hodina, ale dneska máme oběd později výjimečně, protože jsme pozdě snídali, já jsem nakonec dělala banánové lívance. A měli jsme tam rozbombardovanou celou kuchyň, protože jsme museli vystříkat plíseň, takže jsem měla všechno absolutně vytáhané na lince, měla jsem to vytáhané v obýváku, tak jsme to tam likvidovali právě včera večer, nechali jsme to tam celou noc jakoby větrat, tak snad jsme se toho nějak zbavili, přitom my furt jako větráme, topíme a tak, tak nevím, je to tam, ale bylo to tam i loni v těch místech, takže jsme to zase vystříkali a prostě snad bude zase pokoj na nějakou dobu, takže než jsme to tam všechno jako pouklízeli a vrátili zpátky, ještě jsme zkoušeli s tím jako hýbat, aby ten roh mohl víc dýchat, přitom on jako mohl dýchat hodně, jako my jsme tam měli jenom regál, který je jako otevřený, takže nic, co by bylo vyloženě na tu stěnu nalepenou, ale tak se to tam prostě udělalo. No a na oběd máme tortily, ty já mám hrozně ráda. A takže už tam nechystám zeleninu a dneska jsem nechala maso na Frantovi, takže ten mi takovou udělal a já jsem mezi tím ty balíčky zabalila. Takže my si jdem dát dobrý oběd. Tak já jsem teďko asi 2 hodinky motala klubička a vymyslela jsem tohle druhé klubko, které už bylo jako předem daný, předem naplánovaný. Nejsem si jistá, jestli to teďko úplně zachytím ty barvy. Zkusila bych když tak ho natočit potom ještě na denním světle, abych se s vámi o to mohla víc podělit. A tohle klubičko má taky určitý význam, patří prostě do celé té kolekce, patří k tomu druhému a to doslova. Jeden bez druhého by vůbec neexistovaly. A já jdu teďko ještě něco pořešit na počítači a pak už dneska si dám jenom večeři, nabalím si snídaní do lednice, abych si zítra ráno jenom vzala, abych pak už mohla prostě fíčet krásně do práce, venku sněží, mrzne. Takže jsem zvědavá, jak to zítra dopadne, jestli v klidu nějak jako pojedu, nebo ty cesty budou hrozný a cestáři budou zase jako překvapení, že něco jako napadlo. Takže to bude zajímavý. Tak já doufám, že aj nějak zvládnu jako rozmrazit v klidu auto a tak, protože od toho, co mi ho vlastně nabourali a jak začala teď zima, tak jsem zjistila, že mě nefunguje ohřev zadního skla, což mě teď momentálně docela limituje. Ono, ty vlákna prostě to nahřejou, že jo, a máte aspoň o 1 sklo na škrabání méně. A mě to na tom kufrovém skle prostě nefunguje, takže nevím, jestli se stalo něco při té bouračce, jestli se to tam něčím jako narušilo, nebo jestli udělali chybu, jako když to měnili, jako sundávali a tak, položili to na něco, co to prostě nějak přerušilo, nebo to zapomněli nějak zapojit, prostě nevím. Takže už jsme to začali jako teďkom řešit a pokud by mě to prostě nějak moc limitovalo, tak budu jezdit zase Frantovým autem, protože prostě mě to hrozně omezuje a fakt jako místo toho, abych škrábala třeba auto 3-4 minuty, tak prostě sám strávím mnohem víc času, než to všechno ometu, se škrábnu a tak, tak uvidím, jak se to vyřeší, jestli to zítra nějak půjde, nepůjde jako rychle a jinak bych prostě auto jim tam zpátky hodila, ať s tím něco prostě udělají, protože je to fakt jako strašně omezující, i když já vím, že spousta auto nemá a že vy to možná taky nemáte, ale já jsem na to byla zvyklá a prostě
po tom ránu a je to fajn, když je prostě v 5 hodin tam nelítáte a nemusíte škrábat v té zimě všecko. Ale se škrabnete jenom jakoby boční skla a předek. A zadek se prostě udělá sám. Takže já vím, že bych zadek nemusela škrábat, ale tím, že mi to tam nefunguje, tak kdybych škrábla, tak se mi zapnul stěrače, který já neumím vypnout. Takže no, je to prostě celý komplikovaný a tak jenom prostě doufám, že to bude všechno v pořádku. Tak už jsme se přesunuli do pracovního týdne. Já mám pondělí, vstala jsem před nějakou 3/4 hodinkou. Dneska zase jakoby půl hodinky před budíkem, už mi to prostě nešlo ve 4:45 usnout dál, takže už jsem si vstala. Už za chvilinku, ale budu odcházet, je nějakých, je 5:27 a koukám se ven z okna a je tam docela dost sněhu. A není to vyhrnutý ani nic, takže budu muset vyjít dřív. A vezmu si smetáček, auto celý ometu, doufám, že nebude třeba ho moc škrábat nebo tak, že to bude jako takový ten příjemný sníh, co nepřemrznu, ale jenom bude jako na autě, že to smetu, ale pro jistotu jsem se rozhodla, že dneska vyjdu dřív a nevím, jak na tom budou cesty, samozřejmě to vypadá, že slničáři jsou opět zcela překvapení. Ano, věřím, že se tady někdo takový, že jako pokud neumíš jezdit na sněhu, tak odezdy řidičák, já netvrdím, že neumím jezdit na sněhu. Ale moje cesta do práce je přes různé takové pití vesničky a tak, věřím, že Olomouc za chvilinku prohrnou, nebo že někde vyhrnovač, nebo jak mu mám říkat, potkám po cestě. A že taky to bude už rozježděný dávno tady, jo, protože tady je ráno už opravdu takhle jako velký provoz. Ale ty moje malé vesničky, které budu projíždět, tak nebývají často vyhrnuty, ani když silničáři překvapení nejsou, takže toho se bojím. Bývají tam hodně sněhové jazyky. Takže mám z toho většinou tak jako ne úplně strach, ale respekt a vyjíždím třeba dřív, abych měla delší čas na to, to všechno projet, protože tady bývá většinou méně sněhu než tam logicky, protože město je jako, nevím, prostě z mé zkušeností to je tak, že většinou ve městě tady toho sněhu bývá méně než na vesnici, což mě ale zase na druhou stranu těší, protože budeme moc dneska s dětma, doufám, že tam je teda sníh, si i zajít vypnout ven na ten sníh. No a krom toho dneska povezu paní školnici, mojí úžasné kolegyňce, hotového králíčka. Já jsem ho teda zabalila jenom takhle do folie, ve které mě chodí klubka. A tím jsem jenom chtěla říct, že veškerý takový nějaký materiál, kolikrát i ty sáčky a tak, které nacházíte u nás v balíčcích, to je všechno věc, která, ve kterých mě chodí věci. Je pravda, že některé sáčky mám nakoupený, aby ty klubička byla aspoň trošku chráněny, ale jinak vlastně třeba takové ty obrovské sáčky, v tom mě chodí zabalené kony a právě takové ty sáčky s dírkou uprostřed, to mám taky zabalené kony, tím často vycpávám právě prostor, takže opravdu jako se snažím balit i do krabic, ve kterých mi věci chodí, proto jsme tady často zaházení krabicemi. Není to jako, že bych jenom kupovala ten materiál na to balení, ale samozřejmě třeba obálky jsem chtěla kupovat i kompostovatelné, ale vzhledem k tomu, že mě teď stojí doprava v zásilkovně 85 korun a obálka, která není kompostovatelná, stojí 5 korun, tím pádem se dostane na těch mých 90, které si účtuju, tak prostě kompostovatelné obálky pro mě ten nejsou prostě reálné, to bych musela opravdu zdražit tak, že prostě byste měli cenu za dopravu nějakých 110 korun třeba, nebo tak, ony ty kompostovatelné v té velikosti stály kolem 15 korun, takže pokud máte samozřejmě ale někdo tip na nějaké levnější, kde bychom je našli, tak dejte vidět. Já jsem jí to zabalila jenom takhle do plastového obalu, má tam ode mě srdíčko jako dáreček a samozřejmě mojí By Nico nálepku, která se momentálně nezaostří, takže mám to jenom takhle. Původně jsem jí to chtěla zabalit jako do celofánu a tak, ale vím, že za prvý si to bude chtít vytáhnout, bude se chtít prohlídnout a za třetí, že bude chtít vnoučkovi zabalit ještě sama prostě nějak jinak, tak jsem se rozhodla, že to nechám tak. A že si to pak prostě přebalí ona, nebo bych jí nabídla, že až si ho jako prohlídne, že se vezmu ještě dom a že jí ho ještě přebalím.
Tak já už jsem úspěšně doma po obědě a ještě jsem teď lítala po městě, byli jsme nakoupit a já jsem právě scháněla, potřeba jsem obešel Franta se mnou, abych mohla nakoupit ještě zvlášť věci do školky, na které potřebuji paragon, a potřebuji zaplatit hotovosti a tak. Tak jsem se zjistila, že mám ještě 200 s tenkým proužkem, tak nevím, kdo mi ji do ruky dal. A byla jsem nakoupit na perníčky. Každopádně chtěla jsem vám dát tip na recept, nechce se mi už, ale asi natáčet. Ono je to vždycky strašně zdlouhavý, to ještě točit. Ale mám ho tady uložený, tak jsem si říkala, že bych vám ho řekla, protože ty perničky jsou výborné a jsou hlavně hnedka jemné a dali jemné jako měkké a dají se hnedka jíst, protože já je budu s dětma takhle dělat. Takže budete potřebovat 260 g cukru, potom 100 g másla, já budu teda místo másla zkoušet dávat heru, tak doufám, že to bude pořád dobrý, 4 vajíčka, 4 lžíce medu a to všechno potom smícháte nad parou 10 až 15 minut, než se to všechno rozpustí. A potom do toho horkého přidáte 500 g hladké mouky, 2 kávové lžičky dle sody a 4 polévkové lžíce perníkového koření. Takže to je celý recept, budu dělat to těsto, dám ho pak odpočívat do lednice a ráno ho vezmu a zítra budem s dětmi rozvalovat a dělat perníčky, už se na to moc těším. Venku padá sníh, tak je takové pěkné, no a ráno jsem se snažila vám natočit takový vstup, který ale z telefonu není zase dobře slyšet, takže jsem v něm říkala, že vlastně jsem dojela, že mi to šklíhalo na cestách a že prostě čím více jela do práce, tím méně sněhu bylo, což mě velice zarazilo a překvapilo, že ve městě bylo toho sněhu víc, takže je to zajímavý, ale je to tak, takže musím říct, že já jsem na to zvědavá, jak to teď bude během následujících dní, protože zatím tady se ten sníh celkem drží a jsem zvědavá, jestli zítra už to bude líp vyhrnuté a budu si muset zase ještě větší pozor po cestě, protože opravdu nechci, aby mi to šklihalo. No a ještě jsem vám chtěla říct, že jsem byla teď podat balíčky, byla jsem odeslat balíčky z Klubíčky, kde byla ta knížka, kde bylo to klubko, jak jste viděli, že jsem to balila, plus jsem posílala Karolínce a Adámkovi ty vykrajovátka jednoho creepera a teda tu tlapkovou patru. Nevím, kterou postavičku, jestli Chase, myslím, že se jmenoval, tak Chase. Plus jsem mi tam přibyla bombonky a krátký dopis, tak jsem zvědavá, co budou říkat, takže mělo by jim to přijít asi, jelikož dneska už tam svoz nejede, tak pojede zítra a tím pádem by to ve středu mohli mít doma, tak jsem zvědavá, co na to jako poví a myslím, že jsem jako teď je Frantové zadělala asi na průšvih a budu muset ještě péct další perníky, protože jednu várku prej pekli už o víkendu, ale to jsem nestihla poslat a vytisknout. A do školky si ještě tisknu Olafa, aby jsme měli aspoň dva nějaké druhy, protože mám tam dva druhy tlapkové patroly a ten jeden má takových hodně moc detailů, tak nevím, jestli to z toho půjde dobře tisknout nebo ne, takže to vyzkoušíme zítra všechno a tisknu tam ještě Olafa, aby jsme měli prostě ještě něco takového víc zimního, než jenom tu tlapkovou patrolu, tak se na to moc těším. S paní kuchařkou už to mám domluvený na zítra, že mi tam zapne tu troubu, tak já jdu rychle teďkom, nebo rychle, jdu teď prostě udělat to těsto. Jen jsem chtěla ukázat, co jsem teda vytiskla, tak mám jedno takovéhle z 3D tiskárny, kde se prvně vyřízne toto a pak se na to obtiskává tenhle ten dvoudílnej. Plus mám ten jeden, co už jsem minule ukazovala, ale ten má fakt hodně detailů, bojím se, jestli to zvládne jakoby se otisknout a při pečení prostě nějak nerozdělat, takže beru obojí. No a tady na vrchu se tam tiskne Olaf a předpokládám, že ho absolutně nemůžete ještě pořádně vidět. Každopádně už se mi tam Olaf dělá a doufám, že ho teda dětem vezmu s sebou a že to prostě bude takhle super. Měl jsem tisknout 3 hodinky a máme za sebou hodinku a půl, takže by to mělo za chvilku už být, tak to je fajn. Ale sněží a sněží a to je super. Já mám z toho celkem radost, i když ty cesty v tom sněhu jsou nic moc, tak tohle je moc pěkný a je to takový pěkně vánoční. Tak já už mám těsto, mám hotový a je teďkom 5 hodin, akorát se mi tady dotiskává Olaf. No a ještě jsem tady se pustila do motání 3. druhu Klubíčka. Je takové hodně jiné než ty ostatní, zase jsem si trošičku pohrála více s těmi druhy toho Lurexu, takže je takové zajímavé. No a to je tak poslední klubko, které by vám opravdu mohlo hodně napovědět o tom, jaká bude tahle kolekce. A tam ty vlastně další dvě k němu naprosto patří, je to taková zásadní trojice. Tak schválně, jestli třeba na to někdo přijdete, myslím si, že už vám to a v dalším videu, nějakém vlogu. No a kromě toho jsem ještě dneska motala jedno čistě takhle černý klubíčko na přání, aby paní mohla dodělat svůj
své pončo, vlastně jí to nevyšlo, ten materiál, tak když mám, ráda pomůžu, ale ne vždycky mám, tak tady mám čistě černý 1000 metrů. No a já už se moc těším na zítra, jak budem s dětmi vykrajovat, už mám nachystané těsto v lednici, mám už v tašce váleček, mouku, vajíčka, které jdu vrátit paní kuchařce, protože mi dala vajíčka, dala mi cukr, takže jsem si byla koupit jenom mouku, perníkové koření a med a tou sodu a máslo, nebo respektive heru jsem dala ze svých zásob. Říkala jsem, že nebudu všechno jako nutně kupovat, ale mouku mi ještě využijeme, hodně do mouky píšem, takže pokud máte třeba doma plech, tak dětem nasypte trochu mouky, ať právě prstíkem trénují nějaké jakoby, ty pohyby. Nemusí to být nic extra, můžu tam malovat svoje obrázky. Bude to vypadat určitě moc hezky, takže já se těším na zítřejší pečení. Myslím si, že děti budou absolutně nadšené, takže už mám jako dobrou náladu na zítra. A už se jako teď těším na ten zítřek, takže to je fajn, odpoledne budu zítra určitě zase motat. No a protože jsem se koukala, že už mám docela dost záběrů pro tohle video, tak jsem se rozhodla, že už ukončím. Já vám moc děkuju, že jste na tohle video koukali. Pokud máte nějaké tipy, jaká kolekce nás čeká v lednu a jaké bude obecně téma kolekcí, tak to napište do komentáře, já jsem sama hrozně zvědavá, co vymyslíte. No a budu se nás těšit se příště u nějakého videa, u nějakého vlogu, uvidíme, co teďkom bude na řadě, jak to vyjde, protože jsem jí tak nějak vrátila nálada, takže toho dělám víc. Tak já se na vás moc těším a děkuju, tak jo, ahoj, mějte se krásně.